Veronika, natáčím pro Bichličin blog a tentokrát vám přináším videorecenzi na skvělou knížku, která se jmenuje Galá Dalí. Galu Dalí napsala španělská autorka Carmen Domingo a vypráví, tak jak už napovídá samotný název, o manželce Salvadora Dalího, Gale. Postava Gali je velice kontroverzní, je velice promiskuitní, nevěra jí, nedělá problémy a můžu říct, že tahle ta knížka mě moc bavila. Na osudech mladé Rusky, která v 17 letech opustila Rusko, aby se dostala do švýcarského sanatoria, kde se léčila s tuberkulózou, se dostaneme na pozadí mnohých uměleckých směrů a mnohých umělců tehdejší doby. V začátku knihy se ocitáme v době první světové války a následně procházíme přes frankistický režim ve Španělsku až po poválečné období. Gala se v sanatoriu seznámí se svým prvním manželem, se kterým prožije určité vzlety a pády, porodí dceru Cecílii, jejich vztah je potom asi to nejnegativnější z celé knihy. I v manželství však pokračují sexuální excesy Gali, ale i jejího muže, které nakonec vedou k tomu, že oni dva se rozejdou a Gala uzavře nový vztah, nový svazek právě se samotným Salvátorem Dalí. Musím se přiznat, že doteď nevím, jaký obrázek si mám udělat o samotném Salvátorovi, protože z osobního hlediska jsem se na něj nikdy nedívala. Vždycky jsem se na něj dívala z pohledu uměleckého. A jestli byl skutečně takový, jako je popisován v téhleté knize, tak pro mě trošičku nabývá takové mystické podoby, protože on byl pro mě v tuto chvíli, anebo konkrétně v téhle knižce, velice zvláštní. Co se týče literárního stvárnění, můžu říct, že kniha je velice čtivá, přečtete ji jedním dechem, nemá nikde slabá místa, hluchá místa. Určitě vám dá něco, i co se týče tehdejší doby. Mohla by se líbit všem uměleckým duším, ale i duším, které mají rádi skutečné životní příběhy. Knížku vydalo nakladatelství Metafora, je to vlastně další kniha z jejich režné edice, která se zabývá méně známými osudy, především žen pohybujících se v uměleckém světě. Tuhle knihu jsem potom dostala jako recenzní výtisk od Knihcentra, moc jim za to děkuji a určitě vám ji vřele doporučuji. Tak a to by bylo asi pro dnešek všechno. Napište mi, jestli se chystáte Galu Dalí také číst, anebo jestli jste ji četli a co si o ní myslíte, protože já si myslím, že je to velice zdařilá knížka. Mějte se hezky a zase příště u dalšího videa. Ahoj.